Ahoj, je 9. ledna a toto je 31. díl mého videoblogu. Jmenuji se Pavel Železn a jsem anonymní ajťák. Rád bych se s vámi podělil o radosti a strasti minulého týdne. To, co mi asi nejvíc udělalo radost, je, že jsem se naučil ovládat svůj fotoaparát na dálku z telefonu a počítače a mohu tak nahrávat videa v technicky vyšší kvalitě než doposud. A co je pro mě důležité, že bych to měl zvládnout i někde venku. V noci z pondělí na úterý jsem nemohl spát a vymyslel jsem nový koncept, nové téma obsahu na LinkedIn, který bude provázet celý tento rok. Mám z toho radost, že se zase něco naučím a podělím se s vámi o něco, co mě osobně pomáhá to všechno zvládat. V průběhu týdne jsem se věnoval vývoji jednoho z velmi významných balíčků pro mé projekty, který potřebuju už několik let a dosud nebyl prostor se mu věnovat. Mám z toho radost a těším se, až to bude hotové, protože to otevírá nové možnosti flexibility a znovu použitelnosti vývoje. Akorát jsem narazil na problém typu vejce a slepice a ten nikdy není snadné vyřešit. Tento týden mě vedle práce pro klienta čeká networkingová akce Social Business Breakfast. A kromě hromady programování a tvorby příspěvků, tak i přemýšlení o tom, jak postupovat, abych třeba někdy v dohledné době založil firmu. A to už je pro dnešek všechno. Děkuji, že mě sledujete, přeju, ať se vám daří a ahoj.